Amerika se vyšvihla do role světové velmoci díky první světové válce, z níž se vynořila jako ta nejvíce prosperující země světa. Pád newyorské burzy. Nejméně každý čtvrtý dělník přišel o práci. Znamenal nástup. Jediná věc, které bychom se měli obávat, je strach. Celosvětové hospodářské krize. Válečné půjčky spojencům vyrostly díky úrokům na 12 miliard dolarů. Černý pátek 1929. V pátek v 21 hodin na CS History.